Zdravím všechny fanoušky Fight Life, hodně se mě ptáte, jak jsem na tom po operaci. Myslím si, že na to, že jsem týden po operaci, tak naprostá paráda. Chodím bez ortézy, žádný otok, s rukou hejbu normálně. Doktor mi řekl, že cvičení pocitově, to pro mě ale znamená cvičení okamžitě, ale já jsem to teďka nechtěl uspěchat, nechtěl jsem to podcenit, abych se nedostal do problému, jako už jsem se párkrát předtím dostal, takže jsem počkal, až mě vytáhli stehy. Stehy mám venku a nechtěl jsem ani běhat a dělat nějaké takové věci v tomhletom vedru, abych se nezapotil, nedostal se do toho nějaká infekce. Takže teďka pondělí, pomalu začínáme s gumama protahovat, začínáme běhat, redukovat váhu, protože ta váha se sama neudělá. Pomalu, pozvolna se vracím do přípravy, protože doufám, že Ondra pro mě připraví v Německu nějakého dobrého soupeře. Zdravím všechny.